Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Northgard. Nový rok, máme nový rok. Jsme to přečkali dokonce. Takže budeme moc očekávat tady nájezd. To je zajímavý. A máme tady tři válečníky, to přežijeme nějak. Co potřebujeme zvednout? Potřebujeme zvednout naši spokojenost. Spokojenost našich tady občanů, obyvatelů je opravdu na nule. Doslova na nule. A bude zapotřebí tomu trošku na pomoci. Vytěžili jsme veškerý shooter, což mi teďka říká, že jsem chtěl něco udělat a já už zase nevím, co jsem chtěl udělat. To je katastrofální. My zorganizujeme feast určitě teďka, máme jídlo nějaký, takže to hezky boostneme. Já jsem to měl boostnout, nemůžu shooter. Potřebujeme zabrat nějaký území, potřebujeme zabrat tohle určitě, kolik nás to bude stát, 110. Tak, vybereme si další Eye of Lore. A military units consumption 70%, no, na to naznačuje, že bychom měli mít hodně military units, což úplně nemáme. Pillage, gain extra for each enemy unit killed. My budeme muset více útočit, no. Kolik ty válečníci konzumujou toho jídla zase, jo? Jestli to jakoby... jestli se to nějak extrémně vyplatí, nebo ne? Ale zase si říkám, že my potřebujeme... Ty víte co, do budoucna. Potřebujeme koupit tohle políčko. Na to potřebujeme jídlo a potřebujeme zvýšit produkci jídla. A zvýšení produkce jídla může taky znamenat snížení konzumace jídla. Takže to je jedna z možností. Druhý tohle to je fajn, protože bychom začali konečně neútočit a získávat nějaký prachy z útoků. Ale ty prachy potřebujeme, no, prachy potřebujeme na verbování jednotek, to je určitě jasný. A prachy budeme potřebovat na verbování našeho warchiefa. Na verbování našeho warchiefa budeme potřebovat železo. A železo se nachází tady, což budeme muset zabrat. A já jsem tady teďka pro tohle. Tak. Máme title Thane. Se tady ubráníme. Potřebuji víc prachů. Jak lepšky, to je za chvilku, no, takže to budeme bojovat teďka. Tady to můžeme ještě postavit, tady jsme to zabrali, takže hnedka jakmile tam... Kde zase útočej? Tady, Draugr. Do prkínka! Jak mu utíká, on tak jde, jako v pohodě si jde pryč, ten Draugr za ním. A on, ježíš Draugr, a už po něm střílí. Zpátky do útoku, tady musíme zabrat, postavit důl, poslat tam, kde máme nějaký vesničany, tady máme vesničany. Co zase nespokojený, to je hrozný s nima, furt jsou nespokojený. Ale kolonizujeme a ty běž získávat lore. Tak, dva Draugrové. A zdrhej. Teď byl tady. Ten boj tady ještě si myslím není úplně ideálně dodělaný. Mohlo by to být trošku lepší. 30, oni mají dražší ty variory, já myslím, že stojí 20. Tak, a běžte postavit, potřebujeme brewery. Na to potřebujeme co? Jo, na to potřebujeme upgradenout town hall. A jasně, dobře, upgradujeme town hall. Tak běž zatím stavět důl. Budeš těžit. Máme válečníka a měli bychom začít útočit na ty vlky, abychom
získávali nějaký prašule, tak. Zautočit na vlny. Vždycky zautočíme, zabijeme a vyléčíme, tak. Dobře, dobře, dobře. Town Hall je upgradely, Town Hall je upgradely, což znamená, že já můžu teda postavit brewery. Nemůžu, protože nemám prachy. Jasně, nemám prachy. Samozřejmě, když bych měl mít prachy. Dobrý, ne. Takhle. No, běž do toho. Běž těžit hezky. Máme kolik tady? 40 šutrů. To je krásný, budeme moc upgradeovat. Kolik to přidává? On to tam nepíše, kolik to přidává ten boj. Co já potřebuji teďka ještě stavět? Co mi přidává, co všechno mi může přidat? Dáme trading post, tady uděláme. Potřebujeme prachy, potřebujeme hodně prachu evidentně. Ne, ty. Takže... Za ty vlky bude třeba hodně peněz. A potřebujeme, a já si teďka vezmu asi tohle z toho. Tohle je taky dobrý, ty bláho, to je možná lepší než tohle teďka. Food production 30%. Bude lepší asi teďka tohle. No, dáme tohle. O dvě jídla. O dvě jídla, to jsme si moc nepolepšili. To je nějak extrémně. Tak, zautočíme. Těch vlků tady je strašné množství. Proč se... Co se mu nelíbí? Unhappy clan members. Jo, oni chtějí upgradeovat domy zase. Jo, protože my nemáme lidi. No vidíte to. Já to úplně zapomněl. Tak, co se ti ještě nelíbí? Territory s military units. Potřebujeme víc vojenských jednotek. Víc vojenských jednotek, což... Bylo dobrý, kdybych měl peníze, což nemám, takže to potřebujeme na tohle. Proč jsou tihle nešťastní, ty vojáci? Nepíšou, proč jsou nešťastní, prostě jsou nešťastní. Ale běž pryč a vy běžte tam. Tak. No já možná jednoho vezmu odsaď. Jednoho vezmeme odsaď a bude tam. Kde máme toho našeho jednoho, kterýho jsem poslal pryč? No. Tady sá zlaťáků. Potřebujeme víc zlaťáků. Takže vy dva jdete bojovat s vlkama. Ale schválně, 30, jo. Tak nějakých 10 zhruba mi to dává zlaťáků. Dobrý. Kolik tady můžu postavit ještě budov? Ještě jednu, tady můžu postavit ještě dvě. Dobře, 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 tak tady postavíme brewery. Ne, ty ne. Ty, běž tam. Co je za září? Sakryš. To je blizzard, ne? Red infestation, fuck. Potřebuji silo. Ne. Potřebuji silo, kolik stojí? 100 dřeva. Dřevo máme, dobrý. Kam to ale postavíme? Sem to postavíme. Ty se tady nudíš, tak vystavět. Takže za ty vlky potřeba mít hodně jídla, abyste mohli rychle... Rychle zabírat území. A potřebujete
hodně peněz. Já aktuálně nemám ani jedno. Což mi říká, že za ně nehraje úplně dobře. Jo, vidíte to, a mně vůbec nerostou lidi, protože jsme ne... Jo, takové. Já myslel, že... Nebo spíš doufal, že... My máme fakt strašně málo jídla. Jsme strašně v mínusu. A to není úplně dobrý, helejte se. To jako úplně není dobrý, to se mi jako úplně líbí. S tím jídlem. Tohle to bude asi teďka sakra důležitý, protože mi to sníží... Takže že už jsem na to minule zase zapomněl, já na to vždycky zapomenu, na tyhle blessing. Mi to sníží o 30% ztrátu produkce jídla během zimy. Takže tohle. A Firewood je v pohodě, si myslím. Firewood mě úplně netrápí. A nic jiného tady víceméně úplně akorát nemůžu, no. Máme trading. Tak. Ne. Já potřebuji vlastně, ježišmarja, oni to mají udělaný takhle, v marketplace potřebuji, v marketplaceu se dají nakupovat věci, a, která máme tady. Kolik tady můžu postavit věcí? Dva, a, okay. A... To jídlo bude špatný, no. Čekejte, já vezmu jednoho tohodlen z toho joudu. A ten to postaví. Potřebuji tolik peněz teďka. Tak, můžeš to postavit. Snad tam bude nějaký... Snad tam bude nějaký žrádlo na obchod. My nemáme vůbec jako tak nějak extra produkci ničeho teďka. Vše blbé. Útočit v zimě nebudeme, protože nemáme ten, tu technologii na to. Žlutej je na tom blbě, nebo hůř než my, co se aspoň fejmu týče. Modrej je na tom docela dobře, potřebujeme ten marketplace to končit už, no. Tam by teoreticky se dalo získat nějaký jídlo. Otázka je, jak moc. Uvidíme, jak rychle to budeme získávat, to jídlo. Za chvilku se na to podíváme, něco nakoupíme. Tak. Modrej má blessing. Máme taky blessing. Říkám postavit, zvednout happiness, že jo, potřebujeme zvednout happiness, potřebujeme jídlo, potřebujeme dřevo. Zvednout happiness můžeme jednak ještě tím, že jsme teda postavili tohle, což už ale tam nějak vyprchává ten efekt, takže množství jednotek, jo. Ech. Trošku jsme nakoupili žrádla. Množství jednotek, no, na množství jednotek potřebujeme další kemp a to bude stát prachy, že? Takže zase evidentně ty Fenrirové jsou prostě zásadně závislí na těch penězích.
100 dřeva teďka utrácet fakt nebudu. Jídlo dochází solidně. Uvidíme, jestli to přežijeme. Už je únor. 7. 6. 5. Vyrovnáváme to tím trhem. Hurá, přežili jsme to a jsme v plus jedna jídlo, což je teda hrozný. Potřebujeme 100 dřeva, potřebujeme dřevo. Potřebujeme dřevo, potřebujeme upgradenout. Kde zase? Tady zase. Tak se označ, jeď. Běžte. Au. Utíkejte. Oni ne... Jsme zase v minus třech, jak to, že jsme zase v minus třech, ty bláho. Jako není dobrý tohle sto. Jako vůbec není dobrý. Happiness je na nule. Lidi se nám netvořej, protože nemáme... Teď já tam nemůžu poslat ani dalšího. Tak takhle. Tohle je zabitý, mám takový pocit už. Tahle hra. Ta skutečná výzva v tom Northgardu, nebo ten skutečný protivník, není ani tak ten protivník, který právě zabral tohle. A ten to vyhraje. Jsme prohráli už. A. Ten skutečný protivník není ten protivník, ale skutečným protivníkem jste vy. Sami sobě. Mně teda upřímně ty Fenrirové moc nevyhovujou zatím. Ne, ještě, spíš jsem jim nepřišel ještě na chuť. Úplně. Jo, zvýšit rychlost růstu populace o 30% je fajn, ale s nula happiness, blížící se minus happiness, je to k ničemu v podstatě. Takže, ještě to chvilku necháme běžet, ale tímhle dílem zakončíme tuhle hru s Fenrirama, protože si myslím, že už je krapet po ní. A bude to chtít začít hru novou. Ne. Začít hru novou a uvidíme, jestli se nám bude dařit líp. Dobrý, to jsme zabili, jenže bychom to museli zabrat a hlavně bychom to museli... hlavně bychom to museli obsadit scoutem a to scoutem, že jo? Ne, stačí kolonizovat jenom. Dobrý. No nic, nemáme, že jo, nemáme jídlo, protože jídlo, to jsme závislí i na těch pitomých léčitelích, kteří když neléčí, tak produkují jídlo, a on zrovna neléčí, takže máme mý jídla. Nepřežijeme hlavně ani další zimu s tímhle s tím. Minus 4 happiness. Wow. Nic, to je konec. Už se nám netvoří, ale tvoří se nám ještě poslední, to je zajímavý. No, minus. Jo, oni minus 4, protože oni ne to. Aha, už to vidím. Takhle. Protože nepracovali. No. Ale... V čem teda byla chyba tady? Chyba byla... Hmm.
Mně přijde jako, by se člověk musel s těma Fenrirama rychle rozšiřovat, rychle zabírat území. Jo, že to jim hodně přidává, no jo, to jim hodně přidává happiness. Jenže abyste se rychle rozšiřovali, potřebujete mít hodně jídla. Na hodně jídla hodně lidí, na hodně lidí hodně happiness. A na to, abyste se rychle rozšiřovali, potřebujete mít hodně vojáků, hodně válečníků. A na to, abyste měli hodně válečníků, potřebujete hodně lidí, na což potřebujete hodně happiness, jo? A hodně jídla. A na to, abyste měli válečníků, potřebujete ještě hodně peněz. Peníze naštěstí se teda dají získat tím, že válčíte. To byla možná jedna z chyb, že jsem měl dát spíš tohle. Si říkám, jestli ta správná cesta povede Boomhole. Tohle. A možná tohle a tohle teďka. A pak teda medicín. Možná tohle to, ty field rations. Když jich budete mít hodně samozřejmě těch jednotek. Myslím si, že to nemá cenu při třech. To jsou dvě jednotky jídla. Úplně tak jako k ničemu. A trading. Pak na peníze, protože peněz potřebujete dost. To je možná zajímavý postup pak. Už tady má postavenou tu forge. Víš, jak se tomu říká? Už nevím. Což, čekej, jak to je? Jak je tam to vítězství? Jasně, postav forge a ukuj, kovárna možná, že jo, asi. A znovu ukuj Odinův meč získání vítězství. No, takže tak. No dobře, tak to jsme si zahráli za Fenriry. Je to evidentně trošku jiný systém, což je dobře, protože to není všechno navíc, jako není to stejný, že jo, což by bylo, to by postrádalo smysl to rozdělení do těch klanů. Jo, oni to občas třeba rozdělejí v těch hrách do různých frakcí a klanů a takhle, ale pak stejně se za všechny hraje stejně a není tam nějaký výrazný rozdíl v nich a je to taky divný. Tady se jim to evidentně povedlo, nebo aspoň se mi zdá, že opravdu člověk musí trošku hrát jako jinak. Soustředit se na něco jiného. A to jsme se možná snad poučili z toho, takže příští hra za Fenrir by mohla teoreticky dopadnout dobře, i když samozřejmě je to docela dost závislý na tom rozložení toho, jaký máte. My jsme neměli špatný, zase to si nemůžu stěžovat, to bych asi kecal. Možná některé políčka byly, tam bylo méně jakoby budov. Nevím. Každopádně já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Northgard a my začneme v příštím díle novou hru za Fenriry a snad nám to bude líp. Takže já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a uvidíme se zase někdy příště. Už na mě zase útočej, ale už mi je to jedno a vy máte smůlu, draugrové. Tak čau.